Bambulus, já jsem Aneška a mám pro vás zkaz. Teda ne, co to říkám, vy máte zkaz pro mě. Teda ne pro mě, pro Bambulus. Znáte naší kecku? To je taková bouda, kam se zavřete a nahrajete náš zkaz. Tak se na to jdeme podívat. Ahoj, já jsem Madlan. Jsem Amy. A my jsme chtěli říct, že máme hrozně rádi vaše videa. A budeme moc rádi, když se... To děláš Bambuly, musím říct, koho? Jo. Co? Jo. No, nám obou je 9 a my máme hrozně rádi vaše videa. Ahoj, my jsme tady fanoušci Lollipops, jo, úplně, mám je rád radši než Moona, jo, mám jeho merch, ale Lollipops mám všech merch, jo, a mám nejradši Elišku, jo, ta je nejlepší. Chtěli jsme natáčet s nima. Jsme totiž nejlepší, ale páju nemáme rádi, protože má barvu žlutou a žlutá mi připomíná léto a v létě je vedro a to se nám nelíbí. A nejlepší je modrá barva. Zelená. Modrá. Zelená je nejlepší. Jo a mrzí nás, že Laura už odešla, protože Laura fakt byla nejlepší. Sice Nikki Gretsu je strašně dobrá, ale Laura byla lepší. Myslím, že s náma všichni souhlasí, že jo? Jo, souhlasí určitě. Jo a už se s váma nechceme bavit, jo? Ta kamera je divná. Není moderní, že jo? Jo. Vrchně to. Čau, Bambule, nejlepší hračkářství na světě a jestli to ještě uvidí Lollipops, tak se nejlepší a zdravíme, no koukáme na vaše všechny videa. Daniel a Natálie a koukáme se na vaše videa, teda pokud to uvidí Lollipops a jsem ráda, že natáčíte na YouTube a sleduju vás, takže ahoj. Já na Instagramu, čus. Já mám ráda vaši písničku, proč se mi líbíš právě ty, právě on. Jo, tam je. Jo, to je hrozně roztomilý, no. A je to písla. Máte hezky barevně sladěný videa. Jo, mně se to líbí. Díky, že do kecky chodíte a že se mnou skrz komunikujete. A příště zase čus Bambulus.